Takže čau lidi, já vás tu zdravím u třetího dílu s Creeperem, ne, u třetího dílu našeho let's playe na Minecraft. A chtěl bych vám říct, že jsem malinko hrál jakoby mimo natáčení. A jak vidíte, tak mám i nějaký... Jakože jsem se posunul tady ke spawneru. Se nevím, čemu nám budou sedla, no to je jedno úplně. Ale určitě si to tu nějak zadělám, ale já se tam asi nevrátím. Já jsem si mohl vzít ty, že jo. A dneska je velikonoční sobota. Aha, já nemám místo. To bylo nějaké sem, abych si vzal tu čestku. Tak. Apa. A snad doufám, že se nám to dneska vydaří. Chtěl bych vám říct, že mi je už lépe. A doufám, že mě nikdo nezabije, jako třeba tady ten grázl. A chtěl bych vám ještě říct, předtím než se pustíme do něčeho jako většího, jako že začneme pořádně hrát, tak jsem vám chtěl říct, že jsem se rozhodl, že budu hrát na hardcore. Takže když mě zabijou, tak tento svět vymažu a hned po tomhle světě vymažu a hned až mě zabijou, tak začnu natáčet jako hardcore pravej, který bych chtěl, aby měl, tak nevím, aspoň těch, nevím, aspoň těch 4 díly, 5 dílů. A cože, hej, dia, super kámo, hej, no tak to je luxus. Jsem ani nečekal ještě, že jsem tady kopnul pro to železo, ale jenom jedno, ne? Jo, ne. Ano, 2 dia máme, tak to je nás úplně na prd. Ale to je úplně jedno, hlavně, že mám dia. Takže tento díl slaví hned na začátku úspěch. Pa. Máme dia. Tak, to jsem se malinko zaradoval. A teď můžeme jít zase někam na průzkum. Tento díl bych nechtěl věnovat celé jenom takhle jako průzkumu. Chtěl bych i ho trošku věnovat jako už nějaký té stavbě tam nahoře. Snad se mi to povede. Já jsem teďkonc... abych vám jako trošku řekl, co se fakt stalo. Já jsem natáčel, ale z mojí šikovností jsem prostě neměl mikrofon připojený. Takže proto jsem se najednou ocitnul tady, protože jsem došel jako s natáčením, ale bez zvuku. Takže to mě jako fakt naštvalo. Ale co se stalo? Stalo se, nevadí. Našel jsem dia, který bych asi nenašel, kdybych natáčel. Takže přeci jenom to jako nějaký plusy má. A jdeme na to. Tak. A hodíme ještě nějaký železo. Tak máme dost místa na železo. A hele, další spawner, hele, luxus. A i se zombíčkem dokonce, tak já se nejdřív... Aby se mu tady nespawnovali kamarádi. Mě nepřekvapili. Tak podívám se, co mají v čestce. No, jedno železo, výborně, za co ho vyměníme. Jeden číp nám k ničemu, jeden chleba, hodí se nám, až budeme mít hlad, což máme. A počkej, my máme ty stejky, že jo? No tak říct ho můžu, ale za co? Za co? No tak já už si tady asi nic jako... No tak to je škoda. Aspoň vezmeme tu čestku. No a tamhle je další chodba, kterou teďka prozkoumáme. Bych tu vzal nějaký tady ten. Nevím sice k čemu ho použiju, ale aha, já se ho vlastně nevemu, dobře. Mám něco, co nepotřebuji, teď já jsem to vlastně kontroloval, že nemám. Vidíme houbičky. Houbičky si můžeme kdykoliv natěžit. Já bych třeba udělal, kdybych jako... měl tu možnost jako vyrábět Minecraft.
tak bych třeba udělal jako, že ty věci by mohly zůstat v té čestce, i když je také v inventáři. To by podle mě hrozně pomohlo a hned by se tam prostě to místo bylo. A hned by to bylo lepší, ale zase by to bylo moc jednoduchý, no, takže jako... Jsem to málo tady. Asi jo, hele. A jo, já jsem tam hodil jenom jednu. Ale jedna by taky měla stačit, mám takový dojem. No. Nevím, je mi to celku jedno. A teďko... Tady ještě máme tohle. A... Pardon, tady teďka otravuje ségra. Tak dobrý. A teďka se najíme. A tady máme ještě železo. Počkej, to na mě vyteče ta láva, že jo? Tak jdeme. Tak skočíme dolů. Tady si uděláme schody. Hop, hop, aha. Nevadí. Bych chtěl najít ještě jeden diamant, sakra. Abych si mohl udělat diamantový krumpáč. Tudy třeba, když to osvětlíme. Hop, hop. No, kolik máme? Máme už skoro 2 steky železa, ježiš. Skočíme dolů, skočíme a půjdu tudy radši se podívat dál někam. No a za chvíli bych se šel teda nahoru nějak. Nevím teda jak, vůbec nevím. Asi to dám tak, že to nějak stopnu a nahoru nějak tam vymlátím, nebo já nevím. Ale určitě to stopnu, až se budu dostávat nahoru, aby to video nebylo dlouhý zase. My jsme zbytečně nezaplňovali jako čas toho videa. Ale máme ještě železo. Tak. A jdeme. Já si musím hlídat, abych potom neměl už plný inventář. Ale mi docházejí ty. No jsem si jich možná udělal moc, nevadí. Ale asi jich 10 teda vyhodím. Jelikož si chtěl tím, že si je udělám, uvolnit místo v inventáři. A asi jsem si tím moc nepomohl, takže jsem jich 10 vyhodil. Tak mám ještě 2 steky, takže v pohodě jako, ale... Prostě jsem to vyhodil. Nebudeme to dál řešit nějak. Slyším pavoučka a skeleťáka, už dokonce i vidím. Ale jenom skeleťáka, kde je ten pavouček? Kde je pavouček? Můžeme se podívat dál, kde je pavouček? No, blížíme se. Ale to bude prýma, až tady na mě spadne. Aj. No. Jakož nám křupnul krumpáč, tak už asi doopravdy půjdeme nahoru. Se mi nechce dál jakoby zabývat tady, takže zatím čau čau. A já se nějak teda vyhrabu nahoru. A potom se vás znova ohlásím. Ale ještě, hele, počkej, ještě tady to mám nepro. Pavouci hnusný, pavouci, ještě jeden tu je. Není? Je! Dobrý. Tak to jsem jenom projevil svoje emoce. A prostě když bojuju, tak musím řvát, to neřešte nějak moc. Tady... Tohle, to je zbytečný podle mě. A tak si můžeme potom, nebo ne, zbytečný. A chleba určitě, a opět si máme tu čestku. Ale to už je 4. spawner, to je luxus celkem. No, ale tak víte co? Já to ještě tak trošku projdu, jelikož jsem dostal teďkonc ty,
železa, takže máme... no, vidíte. A je to. Tak vlnu nepotřebuji prozatím. Takhle a takhle. Hopla, hopla, hopla. A ještě se tu trošičku projdeme. Takhle. Ještě půjdeme tady takhle dolů. Podívat a potom to už fakt stopnu a dostanu se nějak nahoru. Hlavně nepadej do lávy, já chci expy. Hodnej. Hop. Takže redstone necháme, železo bych taky nechal. A půjdeme teda se podívat. No. Hop. Hop. Hop, tady to končí, no a prozkoumám tu poslední komoru a potom to už doopravdy stopnu a... Nevím, jestli bude navazovat hned na to i ten čtvrtý díl, anebo jestli to udělám rovnou v tomto díle, ale určitě nějak udělám, vykoumám to. A i kdyby, tak ty dva díly by byly hned za sebou, protože to chci ještě teď konci z toho dungeonu jak dostat. A začít ještě dneska na velikonoční sobotu natáčet první vlastně hledání na povrchu zemském. Takže čau čau čau, čau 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 čau. A teďka stopnu a uvidíme se.